dneska. Unie tady není na věky, my prostě musíme být sami silní, naše hospodářství silné, obchodovat se všemi státy světa, protože tenhle ten projekt podle našeho názoru se zhroutí. Nevím, jestli po dobré nebo jak, ale není to věc. Ještě budu citovat na Jitla Faráče. Milujeme Evropu, nenávidíme Evropskou unii, jo? Tak to bych to asi v krátkosti.